odcházení Byl jsi směšný jak my. Tvůj dar to všechno přežil. Farnost bohatých žen, tělesný úpadek tebe. W H Aden, na paměť W B Jejce. Práce na odcházení byla prohavla dlouhou záležitostí odkládaného potěšení. Na variaci Shakespeareova krále Líra ve vlídnější čechovovské tónině začal pracovat v roce 1987. Občas se o své lírovské hře zmínil v soukromí přátelům a stěžoval si přitom, že se na ní nemůže doopravdy soustředit, dokud zastává veřejnou funkci. Koncem 80. let si napsal rozsáhlé poznámky a načrtl některé dialogy, ale dlouho se domníval, že padly za oběť revolučnímu chaosu. Nyní je nahrádečku znovu objevil v šesti školních sešitech a na stránkách vytištěných předpotopní jehličkovou tiskárnou. Přisledování Dáši v roli Ljubo Franěvské v divadle na Vinohradech dospěl k myšlence zasadit téma Krále Líra do půdorysu Čechovova Višňového sadu. Jeho vlastní zkušenost nyní už vysloužilého státníka mu poskytla jedinečnou perspektivu a spoustu komediálního materiálu pro zamyšlení nad obecným dilematem veřejné a soukromé identity a nad procesy stárnutí, úpadku a odchodu. Některé z vedlejších zápletek, jako mučivé rozhodování kancléře Rígra nad tím, které z tisíců darů na během let patří státu a které byly osobními dárky určenými jemu, se nepochybně zakládají na osobní zkušenosti. Stejně tak je na ní založen téměř fyzický odpor k bulvárnímu tisku, který byl v době, kdy Havel myšlenku hry poprvé pojal, v Čechách jevem ještě neznámým. Při srovnání s letitými havlovými poznámkami je však nejpozoruhodnější míra, do jaké si hra udržela své původní pojetí a neuvěřitelná předvídavost autora ohledně prostředí, kterému bylo v roce 1987 naprosto cizí. Příběh nedávno penzionovaného kancléře Rígra popisuje odvykací příznaky moci krok po kroku přichází o svůj podpůrný aparát, o své výsady a o památečné doklady své funkce a nakonec je vystěhován z vládní vily, kterou poléta považoval za svůj domov. To vše se děje se samolibým přispěním vlastíka Kleina, jeho starého politického protivníka, na trapném pozadí drobných zrad lidí Rígrovi nejbližších a zasadistické pozornosti bulváru. Hra je hustě protkána citáty, parafrázemi a narážkami. Některé z nich pocházejí přímo z krále Líra a Višňového sadu. Lírův bouřný monolog Důj větře, ať ti puknou tváře Rígre recituje ve Višňovém sadu, čímž dramatický efekt poněkud utrpí. Kde si v zákulisí se motá opilý Jepichodov z Čechovovy hry. Další narážky, včetně citátů ze Samuela Beketa a jiných dramatiků, tak nápadné nejsou. Některé odkazují na Havlovi starší hry, některé jsou citáty z jeho slavných projevů a některé, zvláště ty v intervju pro plátek FUJ, v němž se Rieger zoufale snaží schrnout svoji politickou filozofii pro budoucnost, jsou krutými karikaturami Havla politika. Stát tu je kvůli občanovi, nikoli občan kvůli státu. Kladl jsem například velký důraz na lidská práva. Ve jménu svobody projevu jsem významně omezil cenzuru. Ctil jsem svobodu schromažďovací, vždyť za mne nebyla rozehnána ani polovina konaných demonstrací. Rieger, jak je snad zřejmé, není tak úplně obdivuhodná postava. Je stejně ješitný a sebestředný jako jiní politici. Předvádí se, podvádí svou ženu a je naprosto neschopen osvobodit se od moci když v závěru hry obdrží ponižující nabídku stát se poradcem, poradce, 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 přijímá ji se stejnou tragikomickou racionalizací, na jaké Havel zhusta ilustroval mravní kapitulace svých hrdinů ve hrách z komunistického období. Rieger říká, v mém případě jsou dnes jen dvě možnosti. První možnost, už natrvalo budu žít jen z toho, co bylo, neustále na to vzpomínat, pořád znovu a dokola se k tomu vracet, analyzovat to, vysvětlovat a obhajovat, znovu a znovu to srovnávat s tím, co je teď, a dokládat, oč to bylo tehdy všechno lepší, prostě se už jen plně věnovat své vlastní stopě v historii, svým dávným zásluhám, své vlastní památce a jejímu pomníčku u naší cesty světem. Kde kdo si bude myslet, že jsem jen zatrpklý ješita, který pohrdl velkorysou nabídkou, aby vložil své zkušenosti do další smysluplné práce pro svou zemi. Ale je přede mnou ještě druhá možnost. Jasně všem předvést, že služba vlasti je pro mne vyšší hodnotou než osobní postavení. Touto zásadou jsem se řídil, pane redaktore, celý život a nevím, proč bych z ní měl nyní slevit jen kvůli takové maličkosti, že máme mít formálně vzato, o něco nižší funkci, než jakou jsem po dlouhou dobu zastával. V tomto bodě se komedie mravů mění v tragédii identity. Ať je člověk sebevravnější, sebepokornější a sebeodolnější vůči pokušením moci, nedokáže se od ní úplně oprostit, jakmile ji jednou měl. Moc ho nakonec definuje stejně tak svou absencí jako svou přítomností. Čím více dokázal a čím výše vystoupil, tím silněji ho moc svírá. Nemůže si ji ponechat, přinejmenším ne v demokracii, a přesto se jí vnitřně nikdy nedokáže úplně vzdát. Pozbytek života už nebude definován tím, co dělá, ale tím, čím byl. Je odsouzen stát se bývalým kancléřem, bývalým tajemníkem a bývalým prezidentem. Také této hrozbě se Havel snažil uniknout. Ve hře samotné to dokázal maximálním využíváním dramatické licence, pohráváním s citáty a anachronizmy, narušováním proudu děje instruktážními vstupy, které sám nahrál jako jakýsi Deus ex Machina, napomínáním herců, karikováním sebe sama a využíváním čisté autorské své vole. Opět převzal, a jen on sám, plnou kontrolu nad svým řemeslem a svými postavami. Ve skutečném životě to byl úkol nemožný. Vnější svět a jeho požadavky mu nedávali pokoj a Havlův smysl pro zodpovědnost mu nedovoloval nebrat je v úvahu. Neustále musel přijímat nové návštěvy a navštěvovat nové akce. Dokonce i inscenaci jeho hry poznamenaly problémy divadelní politiky o nicméně zrádné a kruté, než je politika stranická. Tak jako často předtím i tentokrát Havel hrupsal svědomím předpokládaného obsazení hlavních úloh. Kancléř Rieger měl být Havlův starý kamarád Jan Tříska. Rígrovu dlouholetou a dlouhotrpící milenku a společnici neměl hrát nikdo jiný než Dáša. Možná nepříliš prozíravě, Havel oslovil Národní divadlo, jehož vedení si zřejmě nebylo jisté. Zda se dáša může uplatnit v souboru s desítkami herců, z nichž většina už dlouho hlavní roli neviděla. Její mateřské divadlo na Vinohradech mělo zase výhrady ke Třískovi a k volbě režiséra zvenku. Nakonec hra nalezla svou jevištní polohu v kongeniálním prostředí Archy. Jednoho z hlavních center Pražského alternativního divadla v režii Davida Radoka, syna Havlova starého mentora a přítele. Radok Mladší, který vyrůstal ve stokholmském exilu a věnoval se hlavně operní režii, zvolil ukázněný přístup a snažil se v inscenaci zůstat přísně věrný autorovým záměrům. Představitelé hlavních postav měli ovšem své vlastní představy. Tříska zvolil dramatická gesta a deklamace herce klasických tragédií, hraničící s karikaturou postavy Rígra, která už byla karikaturou sama o sobě. Dáša se nenechala upozadit. Nastalé problémy, včetně zdravotních, vyvrcholily odchodem Dáši z inscenace a jejím nahrazením Zuzanou Stivínovou, všestranou herečkou, komičkou i nadanou zpěvačkou. Premiéra hry 22. května 2008 vyvolala reakce, které se pohybovaly mezi nadšenými a úctivě obdivnými, navzdory řadě spekulací o paralelách se vztahem Havel-Klaus. Havel sám byl s výsledkem spokojen, i když litoval, že v jedné ze svých her nemohl vidět v hlavní ženské roli Dášu. Mohlo to být jedním, ale rozhodně ne jediným z důvodů, proč se rozhodl převést svou hru na plátno. Dalším byla jeho celoživotní ctižádost stát se filmařem. Svou roli mohla též sehrát jeho hluboká vnitřní potřeba vymanit se a osvobodit od omezení a stereotypů. Samotná hra byla nekomplikovaným, i když nepříliš slibným základem pro scénář. Havel se přidržel jednotného prostředí jeviště a natočil celý film s výjimkou závěrečné scény Rýgrova odjezdu v exteriéru Vili Čerich v České skalici. Na pomoc mu přišla celá elita českého filmového průmyslu. Kameramanem byl Jan Malíř, střihačem Jiří Brožek a producentem Jaroslav Bouček. Hudbu opět skomponoval Michal Pavlíček. Viléma Rígra sehrál Josef Abraham, možná nejoblíbenější herec své generace, Dáša Havlová hrála jeho partnerku Irenu a Jaroslav Dušek se zhostil role vlastíka Kleina. Babičku zahrála velká dáma českého divadla a filmu a jedna z hrdinek protikomunistického odporu Vlasta Chramostová. Nejznámější herci českého filmu, včetně Evy Holubové, Tatiany Vilhelmové, Jiřího Lábuse, Oldřicha Kajzra, Jiřího Bartošky a Jiřího Macháčka, se spokojili s vedlejšími rolemi. Režisérův starý hospodský kumpán Pavel Landovský zosobnil kočího dostavníku, vypůjčeného ze stejnojmeného filmu Johna Forda z roku 1939, který odváží zostuzeného kancléře pryč. Málo kdy byl začínající režisér v závidění hodnějším postavení. Byl obklopen štábem přátel, kteří byli zároveň přední profesionálové a oproštěn od komerčních tlaků. Mohl se nechat vést vlastními rozmary. Režisér toho doopravdy sám moc nedělá. Většinu času čeká, komentoval Havel svou roli. Současně se však do filmování ponořil s tím též totálním soustředěním a pečlivou přípravou, jakými se vyznačovala jak jeho autorská tvorba, tak jeho prezidentství. Po nějakou dobu bylo obtížné vést s ním rozhovor o jakémkoliv jiném tématu. Věnoval se projektu celé i v postprodukční fázi a zinscenoval řadu aspektů slavnostní premiéry filmu 22. března 2011. Symbolicky se odehrála v kině Lucerna, které o století dřív postavil Havlův dědeček, které skonfiskovali komunisté a které nyní patřilo Havlově švagrové Dagmar. Až do poslední chvíle si Havel nemohl být jistý, že se bude moci premiéry zúčastnit. Kvůli dalšímu záchvatu pravidelného jarního onemocnění dýchacích cest skončil ve vojenské nemocnici ve Střešovicích. Propustili ho teprve 20. března. Čekala ho záplava recenzí, většinou ostře kritických. Nejmírnější z nich byl celkem věcný postřeh, že v zásadě jde o sfilmovanou hru. Nejbolestivější byl úsudek mnoha kritiků, že výsledkem celého tohoto nakupení talentů a tvůrčích schopností je nevyrovnaný prostřední film. Méně velkorysé kritiky hovořili o samolibé hříčce, kterou si Havel sfilmoval pro sebe a své kamarády, anebo tvrdili, že Havlovo odcházení terorizuje svou absurditou. Na rozdíl od výše zmíněných recenzí, které se přidržovaly i když někdy jen tak tak žánru filmové kritiky, řada lidí a havlovy nepřátelských médií využila příležitosti k frontálnímu útoku. Vítězslav Jandák, bývalý sociálně demokratický ministr kultury a herec, známý svým stvárněním řady bodrých pohádkových postav, nazval film brakem Typickým propelech pravdy a lásky, které se svým pokryteckým pseudohumanismem a čecháčkovským humorem zaplavují Českou republiku vlnou neuvěřitelného pokrytectví a přetvářky. Petr Hájek, novinář, autor a klauzův vicekancléř, který vzbudil o pár let dřív rozruch tvrzením, že události 11. září 2001 se nestaly v podobě, v níž byly popisovány, se k Jandákovi přidal. A připomněl, že film, který stál 44 milionů korun, z části financovala Česká veřejnoprávní televize. Následovalo mnoho podobných výpadů. Navenek se Havel tvářil, že se ho kritika nedotýká. Ponechám na kriticích, aby rozhodli, kam ten film patří, řekl při premiéře ale v duchu ho hluboce zraňoval ani ne tak nedostatek ocenění jeho filmarského nadání jako nepokrytá nenávist, která našla průchod v některých recenzích a ještě více v následných internetových diskuzích. Po dlouhou dobu doutnala pod povrchem, ať už se projevovala vlažnou chválou, která byla spíš odsouzením, postranními poznámkami či útoky na náhradní cíle, jako byly Havlovi poradci, političtí stoupenci či jeho druhá žena. Ti všichni byli nehájená zvěř, ale Havel sám zůstával ušetřen plného kalibru útoků, dokud ho chránil majestát pseudomonarchického prezidentství. I poté, co odešel do výslužby, dovolovala zbytková úcta k jeho úřadu jen kritiku, která byla ve směs zdvořilá, úctivá a věcná. Ale teď se hráz prolomila a vpustila dovnitř záplavu urážek. Pochopit psychologické kořeny této nenávisti je už obtížnější. Částečně to mohlo být způsobeno naším politování hodným sklonem, příznačným pro národ s plebejskými a maloměstskými kořeny, nedovolit nikomu, aby nás přerostl. Ve své době byl Masaryk častován stejným opovržením celou řadou českých politiků a novinářů, pro které nebyl hrad ani tak kavkovou nedobitelnou noční můrou jako doupětem elitářů, kosmopolitních intelektuálů a moralizujících šťourů. Ale na bohemském, svobodomyslném a světáckém Havlovi bylo něco, co dráždilo některé lidi ještě daleko více, než by je popuzoval vědátorský, puritánský, přísný Masaryk. Klíčovým slovem to bylo pokrytectví. Co má tenhle člověk, který byl poléta nevěrný své ženě, dokonce i když byla nemocná a umírala, který brojil proti mafiánskému kapitalismu a přitom kasíroval vykořišťovatelské zisky svých kapitalistických předků, co má on co kázat mravi jiným? A nebyl to jen on, ale všichni ti jeho vypití, prostopášní, nabubřelí kamarádi, samý pan Čistý, ti pravdoláskaři, kteří nám četli levity, místo, aby nás nechali na pokoji. Nyní nastala příležitost vyřídit si účty s tím nejčistším z nich. Rána se nehojila. Havel, který stonal už celý měsíc před premiérou, teď utekl zpátky do nemoci. Už dříve si u něj přátelé začali všímat jakéhosi pocitu rezignace, který nepatřil k bojovníkovi, jakým byl po většinu života. Už mě unavuje bojovat, svěřil se svému asistentovi. Občas, když se ujistil, že dáša není poblíž, si zapálil i cigaretu. Když kamarádi protestovali, odbil jejich námitky pokrčením ramen. Teď už na tom nezáleží, dodával někdy. Příval urážek po premiéře odcházení byl posledním stéblem. V příštích pěti měsících Havel rušil téměř všechny domluvené schůzky a akce a trávil většinu času sám na hrádečku. I když už dlouho nebyl velký jedlík, teď přestal jíst úplně. Zeslábl natolik, že se bez pomoci sotva mohl pohnout. V péči o něj se střídalo několik boromejských sester. Přátelé dostávali signály, že možná přišel čas se rozloučit. Dáša byla zaměstnaná hereckými povinnostmi a prací v nadaci a trávila většinu času v Praze. Havel věrně přijel na zkoušku a první dvě představení muzikálové verze Sirana, v níž hrála Roxanu, ale pak se vrátil zpátky na hrádeček. To léto ho nenavštěvovalo mnoho lidí. Dvakrát se sešel se svým starým spoluvězněm Dominikem Dukou, teď už pražským arcibiskupem a příštím kardinálem, kterému byl zvyklý říkat jeho křesním jménem Jaroslav. Navštívil představení filmu Strom života v místním kině. Další rána ho čekala koncem léta. Spisovatelka Irena Obrmanová vydala tajnou knihu, která je údajně příběhem jejího milostného románu s největším Čechem, v němž bylo snadné rozpoznat bývalého prezidenta. Havel pravdivost příběhu rozhněvaně popřel a většina kritiků knihu zatratila jako zlatokopeckou snahu o přeživení na jeho pověsti. Skutečnost o vztahu, který měl probíhat v roce 2010, když Havel pracoval na postprodukci odcházení, nelze ověřit z nezávislých zdrojů, ale není příliš pochyb o tom, že Havel si ke své kolegyni skutečně vypěstoval vřelý vztah a několikrát se s ní sešel. Dáša byla bez sebe hněvem, možná ani ne tolik kvůli možné nevěře svého manžela, jako kvůli veřejnému ponížení. A Havlovi nepřátelé opět nacházeli důkazy jeho pokrytectví v jeho chabých pokusech celou věc popřít. Muže, který kdysi s politováním konstatoval, že prezident Clinton má tak špatný vkus na přítelkyně, že spáchá kardinální hřích začít si s děvčetem, které potom bude rozšiřovat intimní podrobnosti, Odpálila teď vlastní petarda. Jeho žena s ním nemluvila a jeho údajná přítelkyně musela být smrtelně uražená tím, že se k ní nepřiznal. Když se Havlovo zdraví koncem léta trochu zlepšilo, zmohl se na osobní účast na otevření své poslední konference Forum 2000. 5. října 2011 se dožil 75 let. V sobotu předtím se schromáždila v Pražském centru současného umění DOX řada jeho blízkých přátel, aby mu popřáli všechno nejlepší k narozeninám. Mnozí z nich, včetně Madlen Olbrajtové, Adama Michnika a Toma Stopárda, přicestovali ze zahraničí. Dáša se dostavila s početným doprovodem vlastního příbuzenstva a nezůstala dlouho. Helena Vondráčková a Karel Gott tentokrát chyběli. Na hudebním programu byli Plastic People of the Universe, Monkey Business a folkoví a protestní zpěváci z dávných dizidentských dob. Po většinu večera seděl Havel na galerii v Patře a přijímal gratulace. Jako vždy byl zdvořilý a nestěžoval si, ale sakomu bylo od větší větší. Měl propadlou a strhanou tvář a kalný pohled. Kdykoliv přišel další kamarád, Objevil se na jeho tváři chabý úsměv poznání a vděku. Michael oslovil mě po anglicku a trochu se rozveselil, ale když jsem se ho zeptal, jak mu je, nepředstíral nic. Michael, já jsem troska. O týden později se opět sešel s kardinálem Dukou. Vlastně se oba spoluvězni setkávali v roce 2011 častěji, než po celá léta předtím od propuštění z vězení. V listopadu se sešli v arcibiskupském paláci k natočení televizního výslechu o vzpomínání a naději. 10. prosince, 23 let od první oficiálně povolené demonstrace na Škroupově náměstí, přijal Havel svého přítele Tenzina Jatsho 14. tibetského Dalajlámu. Dalajláma si povšiml Havlova špatného zdravotního stavu a doporučil tradiční tibetskou medicínu. Řekl jsem mu, že budu teď pro svého starého přítele tibetským léčitelem, vyprávěl později. Popřál Havlovi deset dalších let života. Oba muži pak strávili půl hodinu v rozhovoru, který proběhl většinou beze slov. Při loučení se dotkli čeli. Cesta sanitkou z hrádečku na tuto schůzku a pak zase zpátky Havla úplně vyčerpala. Příští týden strávil většinou v posteli, a byl příliš slabý a unavený na to, aby sám vstal. Přesto komunikoval se svými ošetřovatelkami a několikrát telefonicky hovořil s přáteli. Oblížícím se konci mluvil otevřeně a byl s ním smířen. V sobotu 17. prosince se cítil o něco lépe a chtěl probrat s Dášou, která ten den přijela, nadcházející vánoční svátky. Chtěl je strávit na hrádečku a chtěl, aby tam byla s ním. Když jeptiška Verita z Holíková v neděli ráno zjistila, že její pacient je už v zůru, vybídla ho, ať vstane na ranní hygienu. Já chci ještě spát, přijďte tak za hodinu, odpověděl. Když se za hodinu vrátila, spal dál a jeho dech zvolna slábl. Někdy mezi 9.45 a 9.50 Přestal dýchat úplně. Bylo to jako když zhasne svíčka. Tak tiché. he